Například takovéto gastroprezentace kuchařů, cukrářů a číšníků, ale nejen ty byly k vidění v rámci dne otevřených dveří střední odborné školy Josefa Sousedíka ve Vsetíně. Je to prezentace řemesel jako taková pro žáky ze širokého okolí. Zajistili jsme jim autobusovou dopravu, komfortně rozvážíme je s našimi pedagogy, takže vlastně výchovní poradci mají zvlášť tady seminář. Myslím si, že je to zajímavé a je o to velký zájem. Vedení školy spolu se soukromým sektorem představilo také nový stipendijní program zaměřený na 4letý obor mechanik seřizovač a 3letý obor obravěč kovů. Jsme se rozhodli je podporovat formou prospěchového stipendia, kdy žáci můžou za to pololetí z vybraných předmětů při určitých kritériích dosáhnout až na prospěchové stipendium 9000 korun za to pololetí. Peníze za prospěch bude vyplácet studentům strojírenská firma, která si tak zajistí kvalitní odborníky pro svůj biznis. Chceme prostě tady touto formou znova podpořit a spopularizovat ty strojařské obory a vychovávat si potom svoje mladé pracovníky. Další novinkou Sousedíkova učiliště je projekt Centra technického vzdělávání pro žáky základních škol. V objemu asi zhruba 10 milionů korun, týká se to 11 základních škol v okolí, kterým poskytujeme zajímavé kroužky, třeba draci přiroďáci nebo Formule 1 a podobně. Jen v prvním týdnu se kroužku účastnilo na 130 školáků. Střední odborná škola Josefa Sousedíka připravuje také nové učební obory. V příštím roce zahájí výuku karosářů a otevře nový učební obor podlahář.